Odjezd z Konečné za 1 minutu. Příští zastávka Třebenická. Třebenická. Příští zastávka Štěpničná, zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Štěpničná. Vážení cestující, vstup do vozu městské dopravy je až do odvolání povolen pouze s rouškou nebo jinou alternativou zakrytí nosu a úst. Děkujeme vám. Příští zastávka Ládví.
Ládví. Vážení cestující, vstup do vozu městské dopravy je až do odvolání povolen pouze s rouškou nebo jinou alternativou zakrytí nosu a úst. Děkujeme vám. Příští zastávka Mokrá. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Poslední zastávka tarifního pásma 102. Mokrá. Poslední zastávka tarifního pásma 102. Příští zastávka Zborov, železniční zastávka. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. První zastávka tarifního pásma 101. Zborov, železniční zastávka. Přestup na linky Tuny a další vlakové spoje. První zastávka tarifního pásma 101. Zastávka Zborov u parku. Zastávka na znamení.
pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Zborov u parku. Příští zastávka Zborov, osada. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Zborov, osada. Příští zastávka Zborov, Pokratická. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Zborov, Pokratická. Příští zastávka Továrny. Vážení cestující, vstup do vozu městské dopravy je až do odvolání povolen pouze s rouškou nebo jinou alternativou zakrytí nosu a úst. Děkujeme vám.
Příští zastávka zelená. Poslední zastávka tarifního pásma 101. Zelená. Poslední zastávka tarifního pásma 101. Příští zastávka Stašov u Kapličky. První zastávka tarifního pásma 103. U Kapličky. První zastávka tarifního pásma 103. Příští zastávka Stašov na Kopečku. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Stašov na Kopečku. Příští zastávka Stašov, důstojnické domy. Stašov, důstojnické domy. Příští zastávka Stašov, křižovatka.
Staršov, křižovatka. Zastávka Oleška. Oleška. Vážení cestující, vstup do vozu městské dopravy je až do odvolání povolen pouze s rouškou nebo jinou alternativou zakrytí nosu a úst. Děkujeme vám. Příští zastávka Opatov. Opatov, konečná zastávka. Prosíme, vystupte.
Třetí zastávka Opatov.